Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, zrozenci měsíčních ryb, a podíváme se na to, co vám chtějí sdělit karty. Samozřejmě budeme se zaobírat v měsíčním čtení tím, co je odvrácené, čemu nechceme věnovat tu pozornost a co nás brzdí na té naší cestě. To první, co úplně teď tahne moji pozornost, je ten vejcovitý tvar, který já vidím ve všech těch kartách. Je zajímavé, že nám tady v kartě, která se týká našeho ega, v kartě zrození, vylézá postavička z toho vajíčka. Tady cítím kolem toho vajíčka hodně velký smutek. Tady cítím nakonec obrovskou ochranu, která ale vypadá, že je hodně studená. No, nicméně témata toho zrození jsou emocionální vysvobození, rozloučení s dětstvím, chlad svobody, nejistota a vyhnání z domova. A říká, že tím základním problémem v měsíci červen, co budete řešit, je, že si nechceš
připustit, že období bezpečí skončilo. Už delší dobu jsi připraven k růstu a je nejvyšší čas vylíhnout se z vajíčka a připravit se na další vývojovou fázi. Bojíš se opustit jistotu své ulity a příliš těsné omezující hranice, které tě chránily. Bylo to tak pohodlné, naříkáš. A proto by se mohlo stát, že tvoje skořápka bude násilím rozbita zvenčí. To je docela síla, co? No a když si tady vezmeme toho Badachiela, tak ten říká, že léčivá energie radosti osvobozuje srdce. A přesto ho následuje Ikamáš. Ikamáš, který přináší velký zármutek, nebo přináší, spíš ho rozpouští. A když si vezmeme, že Badachiel je karta zemřelých a karta těch, kteří odešli, a Ikamáš rozpouští obrovský zármutek, může to být spojeno s nějakou velkou životní ztrátou, která vás potká. A samozřejmě, pokud ze života odchází to, co nám dávalo ochranu, tak my najednou tu ochranu necítíme a víme, že tu jsme sami. Tu logiku v tomto spojení mi dává ten Sexeviel, který říká, že celou dobu si ochranu hledal někde jinde a teď ji máš hledat na správných místech. Sexeviel představuje 59 andělů hvězdného Avalonu a 72 andělů Šemhamforáš. Takže vlastně je to velmi silné spojení s těmi duchovními energiemi, které vy vlastně zprvu vůbec nevnímáte pro to, co se ve vašem životě bude dít. Pro to, co je pro vás vlastně hodně nepřijatelné, nepřípustné. A v tom Ikamášovi vlastně prodýcháváte svůj stín. To znamená, to není jenom o tom, co odchází, ale to je také o tom, co jste k tomu připoutali. A bude potřeba s tím hodně pracovat, protože toto je spojení velmi silné, velmi dušihýbající. Ten Ikamáš je vlastně velmi taková i stěžklá energie, jo? Kdy možná to znáte, jste ve svém životě potkali člověka, který vám přišel jako když je v nějakým zakletým období, jo? Že nemůže vystoupit do lehkosti, do radosti, ale on nemá třeba. A ani vy nebudete mít za úkol utíct z toho. Naopak, vy tím budete muset projít. A když si teď vezmete to vajíčko a teď víte, že ho někdo násilně rozbije, a teď to násilné rozbití vajíčka může představovat cokoliv. Máte nějakou jistotu životní, partnera vedle sebe, který se může rozhodnout pro odchod z vašeho života. Nebo se může něco stát, co způsobí, že vaše cesty se rozdělí. A nebo to může být náhlé zakončení kariéry, kterou jste dlouho budovali. Nebo to může být odchod vašich rodičů. A může to být to, že vás najednou místo, kde jste dlouho žili, vyplivne do světa, aniž byste to chtěli. Bude to dost vynucené. A ten Ikamáš představuje obrovskou sílu v tom, jakým způsobem to pracuje s naším vnitrem. To může být období, které teprve začne a bude trvat dalších 22 měsíců. Kdy se budete vyrovnávat s nějakou velkou ztrátou, která vás potkala. A budete, jak říká Badachiel, žádat o znamení, abyste věděli, kam máte jít, co máte dělat. A mně přijde, že tohleto je vlastně i takový konec, ze kterého vstupujete do začátku, který nemá vůbec jasného nic. Je to pusté jako ta krajina kolem. Kdy tam stojíte, rozhlížíte se a nic nevidíte a vidíte možná jenom přelítnout ty dva ptáky, kteří můžou být odpovědí na nějakou vaši otázku, ale pokud ji neodpovíte a pokud ji nepoložíte, tak tu odpověď nezískáte a proto vy vytváříte to spojení s tím Sexevielem,
s těmi anděly a s těmi bytostmi. Proto, aby jste získávali odpověď pro sebe. Pojďme se ale podívat, kam se to posune, jako jakým způsobem byste měli řešit svoji situaci. Už víš, že tvoje skořápka má hluboké praskliny a že bys měl umožnit zrod něčeho nového. Jisté téma tvého života zastaralo, nějakou úlohu si už splnil. Tvoje cesta vyžaduje odstranit zbytky, skořápky a vysvobodit se z nich. Bude to vyžadovat hodně síly, úsilí, těžké práce a také bolesti, ale ty už víš, že není cesta zpátky, což je vlastně potvrzení toho, co nám říkají tyto karty. Je to tedy osvobození z něčeho, co jsme velmi dlouho žili. Chodilo mi tady chvilku přerod ženy v babičku, ve stařenu, přechodové fáze životní, kdy já si vůbec vlastně nepřipouštím, že se něco mění, ale třeba odchází mé síly a musím svůj život zařídit nějakým způsobem jinak. Těch variací je spoustu, ale tato dynamická energie v červnu vstoupí do vašeho života. Máme to zase hodně spojené s Uranem, takže podle tradiční astrologie ten Uran přechází teď do znamení býka. Bude tam dalších 7 let. Možná, že právě s vašimi planetami vytváří nějaké zajímavé konstelace. Musela byste se podívat do svého horoskopu. Nicméně já věřím, že toto není zlá zpráva, ale naopak příslib něčeho nového, posilujícího, ale bude to vyžadovat hodně vaší odvahy. Tak vám držím palce. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál, a děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.